samozřejmě patří všem lidem, kteří se zasloužili o to, že se nám podařilo obhájit titul, ale velký dík především patří vám, protože... Myslím si, že v průběhu celé sezony jsme se na vás mohli spolehnout a vytvořili jsme tady nedobytnou tvrz a myslím si, že tam byl základní kámen k tomu, že ten titul jsme obhájili. Bylo to dobrý, ale na mistry nic moc, takže chci slyšet ještě víc a ještě úplně všechny. Kdo je mistr České republiky? Dneska si myslím, že nebude ta klasická. Pojďte si všichni sednout. Dneska jde náš kapitán Erik Brabec. On jí prej neumí, to je ostuda. To je hamba. To je hamba.
teda strašně moc klukům, že to dotáhli, protože já jsem vynáře vlastně nemohl pomoct a bylo mi líto, že jsem si nemohl zahrát, protože opravdu ty domácí zápasy děláte skvělý, je to fantastická atmosféra a díky tomu bych to chtěl ještě zkusit teda dál a chtěl bych hrát.